Násobení číslem 9, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, tabulku takovou už jsme dělali několikrát. Takže já budu jenom ukazovat políčka. Vy si ale nejdříve přečtěte, co budete dělat. A říkejte mi výsledky. Takže sem mám doplnit. 19. Sem. 90. Do tohoto políčka, 12, do tohoto políčka. 20, 7. Sem do tohoto políčka. 10. Pozor, vedle sem do toho políčka. 14, 7, do tohoto políčka. 9 a sem 45. Proč jste tak učinili? Protože v tomto řádku doplňujete o 9 více, zvětšujete, přičítáte 9. 0 plus 9 rovná se 9, čili 5 plus 9, 1 plus 9, 3 plus 9, 10 plus 9. Zde krát 9 více násobíte 9, čili 0 x 9 rovná se 0, ale tady. 5 x 9, 1 x 9, 3 x 9, 10 x 9. Rozumíte tabulce? Já si myslím, že ano a zvládnete i její druhou část.